Nedílnou součástí fotbalového klubu SK Ďáblice jsou i letní fotbalové kempy, které pořádáme od roku 2011. Jsou velice úspěšné, jsou určené pro holky a kluky od 6 let do 15 let věku. Máme vždy plno, každý kemp má 50 účastníků a jsme rádi, že můžeme i v létě nabídnout klukům i holkám takového sportovní vyžití. Naše fotbalová škola se zaměřuje na rozvoj individuálních dovedností s míčem a díky tomu, že kempy probíhají v létě, máme dostatek času na toto pilovat, protože přes sezonu na to tolik času není. Zároveň je pro nás důležité, aby se ze hry ale pořád nevytratila radost z pohybu, takže se nejedná jenom o drill. Náš B tým hraje první B třídu a A tým hraje první A třídu, což je druhá nejvyšší pražská soutěž. V obou týmech máme převážně odchovance, kteří se postupně zabudovávají do kádru. Cílem klubu SK Ďáblice v týmu mužů je hrát 5. ligu, Pražský Přebor. Je to náročná a těžká soutěž, v minulosti už jsme ji hráli, nicméně neměli jsme připravený kádr, který již byl starší. Nyní máme v první A třídě mladé kluky a tak věřím, že v budoucnu se do této prestižní soutěže dostaneme.